Dobrý večer. Televizní noviny s datem 8. prosince jsou připraveny. Vítejte u nás. Nejprve se podíváme do Mladé Boleslavi. Přestože nový vůz Škoda Felicia byl veřejnosti představen více než před měsícem a Škodovka zahájila jeho prodej, nelze ho doposud běžným způsobem koupit. Cena základního modelu LX je 209 700 korun. Cena základního modelu GLX je 224 900 korun. Prodej Felicí začal tento týden, zatím čekáme víceméně jako na zásilky z Boleslavy. Zájem je obrovský. Bereme jako nezávazné objednávky z toho důvodu, že skutečně nevíme, kolik z té Boleslavy těch vozů dostaneme. V prosinci dostanou přibližně 1/12 plánovaného celoročního prodeje. Felicie v obchodech být nemohou, protože jsou v hangárech na Milovickém letišti, kam je Škodovka navozila už před 2 měsíci. Ty prostory používá Škoda jako mezisklad, jako operační mezisklad pro export. Škodovce se tedy podařilo zavést Felicii jako nedostatkové zboží, a to v době, kdy celý automobilový svět trpí odbytovou krizí. Stejně tak koncern Volkswagen, jehož je Škodovka součástí. Vnitřní 5letý plán koncernu Volkswagen obsahuje údaje, které podle informací agentury Reuters způsobily v řadách investorů a finančních analytiků paniku. Po zveřejnění tohoto plánu dokonce výrazně klesly akcie koncernu. Volkswagen předpokládá zisk 890 milionů marek, což je polovina i skeptických odhadů. Počítá i se snížením stavu zaměstnanců, a to více než o 50 000 lidí. Boleslavi má jít do konce tisíciletí o 3400 lidí. Je toto snad důvodem, proč dosud nebyl vládou schválen dodatek ke smlouvě s Volkswagenem? Dodatek nebyl včera vládou projednán definitivně v podstatě z čistě prozaického důvodu, protože ministr financí pan Kočárník, který je spolu s ministrem Dlouhým jedním z hlavních aktérů této otázky, musel odejít do parlamentu, protože tam byly daňové zákony. Jedním z hlavních akcionářů Volkswagenu je i spolková země Dolní Sasko. Lze tedy očekávat, že nastanou-li problémy se zaměstnaností, bude je Volkswagen řešit především v Dolním Sasku a nikoliv v Mladé Boleslavi.